Pro Boha svatýho. To je bolest. Co se to se mnou stalo? Úroveň dehydratace 45%. Schopnost vybavit si noc 2%. Vítám nás, své přátelé, u sledování 6. dílu Péťových výlevů. Dneska se chystám promluvit a sdělit sobě a případným divákům něco, co si myslím o chybách a o mstě. Myslím si, že je velká chyba se bát udělat chybu. Já teda osobně jsem se dosud, a nevím, jak to bude dál, hodně učil hlavně z chyb, jo, a jsou to pro mě cenné zkušenosti. Jo, a ono někdy bylo potřeba, aby mě to bolelo, protože jinak bych si to nepamatoval, nebo jinak bych si to nemusel vštípit. Jako stát se mi něco v omamné sladkosti, jo, tak bych tomu nemusel věnovat pozornost. Jo? A jde o to, jak jsem ochotný ty věty zpracovávat. Jo? Protože ta razance, s kterou to, ty poučení chodí, se může postupně zvyšovat. Jo? A já mám několik zkušeností, kdy jsem udělal chybu, která se velmi dobře obrátila. A ostatně, jako, myslím si, že to tak bývá, jo, a že to tak je často, velmi často, že když se nám něco přihodí, uděláme nějakou chybu, tak to kolikrát bývá proto, abychom se poučili a neudělali chybu ještě větší. Jo. Tak uvedu svůj první příklad z toho dělání chyby. Když jsem ještě pracoval jako programátor, než jsem se stal ajťákem veteránem, tak jsem jednou přijel do práce, kde se mi moc líbilo, byl tam fajn kolektiv, jo, a můj kolega, byli jsme celkem sladění a dobře se nám spolu spolupracovalo, tak hned na uvítanou na mě udeřil a říkal, ty jsi tam včera udělal chybu. A já jsem si říkal, je, teď co bude, teď si mě pozve šéf na kobereček, nebudou prémie, nebo ještě něco, já jsem živitel rodiny, jsem otec od rodiny, co bude. No a on se tak pousmál, když viděl ty moje rozpaky a říkal, no, ale nebylo to nic velkého. A já, když jsem ji opravoval, tak jsem díky ní objevil něco mnohem závažnějšího, takže ti za ní děkuju. Tak to byla jedna taková, takový poučení z dělání chyb. Jo? A víte co, když je ta chyba nevědomá, tak vůbec, jako, pokud jsme tam vyloženě něco nezanedbali úmyslně, já nevím, proč z toho dělá problém. To jsou skvělé školy. Jako něco jiného, když třeba opilý řidič srazí někoho na silnici, tak to není nevědomá, tak až tak nevědomá chyba. Jo, a abych to moc nerozebíral. Máme jenom 10 minut, já to zkusím dneska trošku podchytit. Jo, to je 3,5 minuty, tak už tady nějakou dobu čvaňám, tak dejme tomu, že to párkrát točíme, abych to moc nepřesáhl. Jo, takže 3,5 minuty. Jo. Nepadej mi tady. Stačí, že k tomu moc neschází. Drž. Tak, a je to. A tady mám malou pojistku ještě, jo, kdyby náhodou, tak jsem také naklonené, tady si prožím. A ta druhá chyba. Nedávno jsem si polil notebook polívkou. A on potom chvíli šel a chvíli ne, jo. A tak jsem si říkal, no, tak jako zase, on byl celkem, nebyl levný. A nechtěl jsem investovat do novýho, tak jsem s tím zašel do opravny, jestli by mi ho vyčistili, protože on chvíle skutečně šel a chvíle ne. A v té opravě mi ho vyčistili a řekli mi, že kdyby se obýval nepolil, tak on stejně oxidoval a brzo by odešel sám. A tím, že jsem ho polil tou polívkou a oni mi ho vyčistili, tak vyčistili i tu oxidaci. A díky tomu ten nelevný notebook mám zachovaný a ještě ho můžu nějaký čas používat. Jo, takže druhá chyba, která se vyplatila. Jo.
Takže nedejme na manipulátory, kteří se nás snaží skrz naše chyby ovládat. Jo. Jako manipulace nemusí být špatná vlastnost, když je užitá k dobru všech zúčastněných. Jo. Ale když je manipulace použita k vlastnímu sobeckému záměru vládnout a řídit, jo, s tím, že já jsem ten někdo víc, kdo má ovlivňovat ty druhý, taky jsem se tím prošel, kdo ne. Jo. A kdo ví, jak ještě projdu, co já vím, co bude. Jo. Přijde anděl zapomnění a kdo ví, co se stane, já nevím. Tak nebojíme se dělat chyby, zvláště ty nevědomí. Jo. Ty vědomí, to je zase jiný téma. To teď bych chtěl spíš zmínit ty nevědomí. A tolik zatím k chybám, to si nechám uležet, jo. Ještě o nich popřemýšlím. A teď bych chtěl mluvit o mstě. Jo. A obecně takhle jako o... já teda věřím ve vícero životů, co máme. Jo. Že já si myslím, že jsme tady všichni bezpočetněkrát. A že se potkáváme pořád ty samý lidi. Jo, v podstatě. Možná se někdo nový objeví sem tam, jo, ale vesměs jako jsou různý party, které se prostě pořád těma dějinama potkávají. Jo. Možná už od počátku světa, kdo ví. Třeba jsme byli nejdřív nějaký ještěři a to je jedno. A v těch životech, pokud to tuším správně, jsme si vzájemně ubližovali, krom toho, že jsme se milovali, což je samozřejmě podstatnější, jo. Ale my jsme si v těch životech mohli i pěkně ubližovat. A bylo to někdy tak, že někdy, když teda to zase stáhnu na svůj případ, někdy jsem ublížil já někomu z vás, někdy vy zase mě. Jo. A takhle se to mohlo prolínat. To se prolínalo s tím, že jsme se milovali, jo, a takhle to mohlo jít. Jo. A s tím ublížením, zase to trošku navážu na ty chyby. A když to vemu na svou osobu, mohl jsem někomu z vás ublížit a mohl jsem to udělat nevědomky s tím, že dělám to nejlepší, co umím. Jo. A když je někomu ublíženo, tak je přirozený, že ten, komu je ublíženo, tak toho, kdo mu ublížuje, nenávidí. To je naprosto přirozený. Jo? Jako, proto nějaký hnutí, který tohle potlačují, jsou nesmyslný. Jo? A i příroda. Když přijdeme do přírody a teď jsme nasraný a teď přemýšlíme, co ten biznis, jak ty prachy získat, jak to, tady toho vyhodit z práce, tady toho sedřít a velký šéf. Tak ta příroda to cítí, že jí bereme energii a taky nás nenávidí. A oprávněně, co my máme dát svůj biznis nějaký špinavý, nečistý do přírody. Jo, já si ji nedivím té přírodě. Pak jsou různý tornáda, takovýhle nesmysly. Jo? Nebo smysly z respektive, ale my to třeba nemusíme chápat. No a kde jsem to skončil, já se musím trošku osvěžit. Jo, já už se přesypali, aha. Znovu otočím, jo. A když jsem teda někomu ublížil, tak ten někdo mě přirozeně tu chvíli nenáviděl. Ale pozor, tou nenávistí ochutnáváme zlo. Jo. A když té sladkosti, protože zlo je snadnější, nebo snadněji vypadající cesta a sladčeji vypadající cesta, a když té sladkosti příliš podlehneme a nenávidíme příliš dlouho, tak se můžeme stát horší než ten, kdo nám ublížil. A v tom je to nebezpečí toho. Vlastně je to vlastně chtíč puštěný z úzdy. Jo. Takže já pokud jsem nikdy někoho... Určitě tak nastalo, jo, bez pochyby. Já potřebuju odpuštění bobku. Zájemně si potřebuji opustit mnozí. Jo. A pokud jsem někomu ublížil a on mě nepřiměřeně nenávidí třeba až dosud, když už to měl mít dávno zpracovaný, tak už to není můj problém. A je to naše volba, zda si zvolíme, zda budeme milovat, což může být zpočátku, to vypadat náročnější, a je to zpočátku náročnější. Ale ta cesta je potom čím dál tím radostnější, i když ty překážky můžou být větší a problémy hlubší a větší. Ale ta cesta má čím dál tím víc radosti a jde v životě o něco víc, než o radost a souznění s druhými v milosrdenství. To jsou ale řeči. Panečku. No a to jsem zvědavě, jestli to někdy pochopím. A kdo se rozhodne pro zlo, tak je to sladký. Jo. Vypadá to snadně, je rázem pánem světa, rázem všecko vychází, holky, rock'n'roll, auta, všecko paráda, na dlani. Ale jako, co dál? Jako, je to růst? Jo. Může to být určitý poučení, ale když to trvá moc dlouho,
Je to k našemu prospěchu nebo k naší škodě? Jo, to si každý můžeme přebrat. Já taky nemusím sdělit všechno, že jo? Nad tím se můžeme zamyslet, kdo chceme. Jo, ale to jsem byl dneska vážný, jo. Já už bych si myslím, že by to mohlo, ještě se mi neprotočily si přisypací hodiny, dneska už by to mohlo tak nějak stačit. Ale já ještě, i když mám tady ty hodiny a budička, tak přeci jenom ještě přistoupím, abych zkontroloval ten čas. Ale... Jo. Na pětku už se mi ozvali i zase nějakými blízcí přátelé. Já moc děkuju za to. Děkuju za ty negativní i pozitivní kritiky. Když jsou v lásce, je to v pohodě, naprosto v pohodě. Jo. Když tam není nějaká snaha mě jenom zesměšnit nebo jenom schodit, tak to se třeba můžu chvíli brblat, můžu být chvíli nespokojený, ale nakonec vám stejně poděkuju, jo, a ocením to, že jste se vyjádřili, jak jste to cítili. Jo, tak já to vítám, ty reakce. Jo, který nemají záměr být čistě nebo hlavně destruktivní. Tak já teď zkontroluji ten čas, já se pomalinku přiblížím, plíživým pohybem. Tak, ale 10 minut. Hele, tak už zůstanu blíž. To už by dneska mohlo stačit, ne? A já teda ještě řeknu nějaký vtípek. Možná ho vystřihnu, ale asi ho tam nechám, protože je můj oblíbený. Jak takhle spadne medvěd do jámy. A jde okolo zajíce a směje se mu a takhle se to poskakuje okolo ty jámy a říká medvěde, ty seš ale pako, začnem po něco házet čišky a tak a vínky a říká medvěde, ty se zvědav, jak se s ty jámy vyhrabeš, ty pako jedno. A medvěda kouká na něj a tak nějak kouká, zajíce tak směje se činá tím víc, jak vidí, jak je ten medvěd bezradný, tak se směje činá tím víc, až zajíc, až uklouzne a spadne k tomu medvědovi a najednou vidí medvěda. A medvěd se mě tak podíval a říká, tak co? Jako, co zajíci? Jako, co teď? A zajíc říká, víš, medvěde, ty mi to nebudeš věřit, ale já jsem se ti přišel omluvit. Takže, přátelé, dnes to bylo opět spontánní. Je to dosud tak, jak jsem to natočil, i když to sedmý točení, tak to tak nejspíš na ten web dám. Děkuju vám všem, co mi držíte palce, mý blízcí přátelé, a doufám, že řady nás přátel se budou rozšiřovat. A těším se na vás u svého dalšího výlevu, pokud nebude bonusový, tak s pořadovým číslem 7. Pa, pa. Cvak. Odbyla půlnoc a dochází mi palivo, nepostupuji.